Tobě, o člověče, dal jsem svoje vědomosti, tobě dal jsem světlo. Poslouchej teď a získej moudrost přinesenou z vesmírných úrovní zhora. Ne jako člověk, stal jsem se osvobozeným od dimenzí a úrovní. Pokaždé beru na sebe nové tělo, pokaždé měním svou formu. Teď vím, že nehmotné je všechno, co je z hmoty. Ohromná je moudrost sedmi. Mocní jsou ti zhora. Projevují se přes svou moc, naplnění silou zhora. Poslouchej tyto slova moudrosti. Poslouchej a udělej je svými vlastními. Najdi v nich beztvarost. Najdi klíč k věčnosti. Mystérium je jen skrytá vědomost. Poznej a odhalíš ji. Najdi hluboko ukrytou moudrost a buď pánem temnoty a světla. Hluboké jsou mystéria kolem tebe, ukrytá stará tajemství. Hledej klíčemi mé moudrosti, zajisté najdeš cestu. Brána k síle je tajná, ale ten, kdo ji dosáhne, ji získá. Podívej se do světla, o bratr můj. Otevři a dostaneš. Pokračuj přes údolí temnoty. Překonej obyvatele tmy. Vždy pozvedej svůj zrak k úrovni světla a budeš v jednotě se světlem. Lidi jsou v procesu změny do formy, která není z tohoto světa. Vyrostou v čase do nehmotnosti na úroveň cyklů nahoře. Věz, musíš se stát nehmotným předtím, jak se sjednotíš se světlem. Naslouchej, o člověče, mému hlasu, hovořícímu o cestách ke světlu, ukazujícímu cestu dosažení, kdy ty budeš v jednotě se světlem. Hledej mystéria srdce země, uč se zákonu, který existuje, který udržuje hvězdy v rovnováze se silou prvotní mlhy. Hledej plamen života země, okoupej se v záři jeho plamene, následuj cestu s 3 kouty, až dokud se i ty nestaneš plamenem. Mluv slovy bez hlasu těm, co žijí dole. Vstup do modro osvětleného chrámu a okoupej se v ohni veškerého života. Věz, o člověče, ty jsi souhrnem bytí země a ohně. Nech svůj plamen zářit jasně, buď jen ohněm. Moudrost je v temnotě ukrytá. Osvětlený plamenem duše, najdi moudrost a buď světlem zrozený, sluncem světla bez formy. Hledej ještě víc moudrosti, najdi ji v srdci plamene. Věz, že jen usilováním se může světlo vlít do tvého rozumu. Teď hovořil jsem moudrostí. Poslouchej můj hlas a řiď se ním. Odhrň závoje temnoty, zazář světlo na cestu. Hovořím o starověké Atlantidě, hovořím o dnech království stínů, hovořím o příchodu dětí stínů. Ven z velké hloubky, kde byly vyvolané moudrostí lidí země, za účelem dosažení ohromné síly. Daleko v minulosti předtím, než existovala Atlantida, byli lidi, kteří pátrali v temnotě, používajíc černou magii, vyvolávali bytosti z velké hloubky pod námi. Přešli oni dále do tohoto cyklu. Nehmotní byli oni z jiné vibrace. Existovali nevidění dětmi lidí země. Jen skrze krev si mohli vyformovat bytí, jen prostřednictvím lidí mohli žít ve světě. V čase dávných věků byli podrobeni mistry, hnaní dolů do míst, odkud přišli, ale byli někteří takoví, co zůstali, ukrytí v prostorech a úrovních lidem neznámým.
žili v Atlantidě jako stíny, ale z času na čas se objevovali mezi lidmi. Vždy, když byla nabídnutá krev, přišli oni mezi lidi žít. Ve formě lidí pohybovali se mezi námi, ale jen navenek byli oni jako lidé, s falešnou hlavou, kde kouzlo bylo pozdviženo, ale zdáli se lidem jako lidé mezi lidmi. Vkradli se oni do rad, brali na sebe výzor lidí. Svým uměním vraždili vůdce království, brali na sebe jejich podobu a soudili lidi. Jen magií mohli být oni odhaleni, jen zvukem mohly být jejich tváře viděné. Usilovali se z království stínů zničit člověka a vládnout na jeho místě. Ale věz, že mistři byli mocní v magii, dokázali zvednout závoj z tváře falše, byli schopni poslat je zpět na jejich místo. Přišli oni k člověku a učili ho tajemství, slovu, které jen člověk umí vyslovit. Rychle potom oni zvedli závoj z falešníka a vyhnali ho daleko pryč z míst mezi lidi. Ale dávej si pozor, falešní stále žijí na místech, které jsou otevřené z času na čas světu. Nevidění chodí kolem na místech, kde ritus byl vyřknut. Znovu, jak čas plyne vpřed, vezmou na sebe podobu lidí. Vyvolávání můžou být mistry, kteří poznají bílé anebo černé, ale jen bílý mistr je dokáže ovládnout a spoutat, dokud jsou v těle. Nehledej království stínů, protože zlo se jistě ukáže. Jen mistr jasu porazí stín strachu. Věz, ó můj bratře, že strach je překážkou ohromnou. Buď mistrem všeho jasu, stíny se co nevidět ztratí. Poslouchej a dbej mojí moudrosti, hlas světla je jasný. Nehledej údolí stínů a objeví se jen světlo. Poslouchej, ó člověče, do hloubky mou moudrost. Hovořím o vědomosti ukryté před člověkem. Daleko byl jsem na své cestě časoprostorem, až na konci vesmíru tohoto cyklu. Našel jsem tam ohromnou bariéru, držela lidi od opuštění tohoto cyklu. Ano, spatřili mě strážcové bariér, leželi a čekali, kdo je překročí. Ve vesmíru, kde čas neexistuje, mdle jsem vnímal strážce cyklu. Pohybují se jen prostřednictvím úhlů. Svobodní nejsou oni od zakřivení dimenzí. Neznámí a strašní jsou strážcové bariér. Sledují oni vědomí k hranicím vesmíru. Nemyslí na útěk vstupem do svého těla, protože sledují oni rychle duši prostřednictvím úhlů. Jen kruh tě ochrání, bezpečný před pazoury obyvatel úhlů. Jednou, v čase minulém, přiblížil jsem se k ohromné bariéře a viděl na březích, kde čas neexistuje, beztvaré formy strážců bariér. Ano, ukrytý v mlze nad časem, našel jsem je a oni zavětřili mě zdaleka, zdvihli se a rozezvučnili velký zvon, který je možné slyšet z cyklu do cyklu a pohli se prostorem oproti mé duši. Utekl jsem rychle před nimi, zpátky z nepředstavitelného konce času, ale vždy mě pronásledovali, pohybujíc se ve zvláštních, člověku nepoznaných úhlech. Ano, na sivém břehu konce časoprostoru našel jsem strážce bariér, běsnící za duší, která zkouší neznámo. Unikal jsem přes kruhy zpět do svého těla. Utíkali rychle za mnou, sledovali mě. Ano,
Hltači mě pronásledovali, hledajíc přes úhly, chtěli zhltnout mou duši. Opravdu věz člověče, že duše, která se odváží k bariéře, může být držena v otroctví strážců zponad času, držena až dokud tento cyklus není celý ukončen a duše zapomenutá, když vědomí opustí. Vstoupil jsem do svého těla, vytvořil jsem kruhy, které nepoznají úhly. Vytvořil jsem formu, která byla stvořena z mé formy. Vytvořil jsem své tělo v kruhu a ztratil pronásledovatele v kruzích času. Ale ještě teď, i když jsem vysvobozen ze svého těla, opatrný musím vždy být, nepohybovat se úhly, jinak má duše nikdy nebude svobodná. Věz, že strážcové bariér se pohybují jen prostřednictvím úhlů a nikdy ne zakřiveními prostoru. Jen pohybujíc se zakřiveními jim můžeš uniknout. V úhlech tě budou pronásledovat. O člověče, měj na zřeteli mé varování. Nesnaž se vylomit bránu do věčnosti. Málo je těch, co uspěli v přechodu bariéry do většího světla, které svítí z věčnosti. Tobě na vědomí, obyvatelé se vždy usilovali držet takovéto duše ve svém otroctví. Poslouchej, o člověče, a měj na zřeteli mé varování. Nevyhledávej pohyb v úhlech, ale v obloucích. A jak v čase vysvobození ze svého těla, ty zaslechneš zvuk jako štěkot psa, volající jasně a zvonivě, jako zvon přes tvé bytí. Uteď zpátky do svého těla přes kruhy, nepronikej vpřed do mlhy. Když vstoupíš do formy, v které jsi přebýval, použij kombinaci kříže a kruhu. Otevři ústa a použij svůj hlas. Vyslov slovo a budeš svobodný. Jen ten, který světla má vrchovatě, může doufat, že projde vedle strážců cesty a pak se musí pohybovat neznámými zakřiveními a úhly, které jsou vytvořeny v směru neznámém člověku. Poslouchej, o člověče, a měj na zřeteli mé varování. Nepokoušej se projít vedle strážců na cestě. Radši se snaž získat svoje vlastní světlo a připravit se sám a projít cestu. Světlo je tvůj konečný cíl, o můj bratře. Hledej a najdeš vždy světlo na cestě.